dalšího videa a dneska si zase zahrajeme na schovku. Hned po tom videu natočím další a dneska zase já pikám. Ne zase, jo pikám prostě a já musím najít zase kluky. Takže asi jdeme na to. Takže já asi už jdu a mě zajímá hlavně, kde budou. Podle mě šli zase někam na zahradu. Proč to je takhle schůzený? Protože jsou otevřený dveře. Takže jsem šli. Se bojím, že někde z rohu na mě vybafnou jako. Tak stejně někde budou tady. A nevím kde. Tady nejsou. Škoda. To mi řekni, kde jsou jako. Třeba tady ani nejsou, ale podle mě tady budou, protože jsem viděl, že šli tam tím směrem. Hele, tady je náboj, takže šli někam tudy podle mě. Když tam je náboj jako, podle mě jsou někde tady. Někdo mi řekne, tak kudy jsou. Moment, že tak pořád říkám, tam mě hejbe. Nevím, tam by se nevešli. Něco se tam hejbalo. A tam tady už nemůžou být. A přišlo mi podezřelej ten náboj. A nevím, kde jsou. Tak jsou někdy na dvoře, protože taková tajná schovka. Kamo, jestli jste tady, tak jako... Hej, borci, vy jste tam. Že jo? Tam se něco hejbe. Tam se hejbe v obilí. Teda ječmen. Vy jste tam, že jo? Nevím. Asi ne. Ale přijde mi podezřelej ten náboj. A jestli ten náboj je takhle, tak někde tady budou, protože ten náboj tý pistoli ještě byl. A jako... Kde kam se schovali? Ty jsou bez tak někde na stromě. Bez tak někde na stromě jsou, že jo? Víš co, já jdu hledat sem. To mě řekni, co to je. Proč to je rozmotaný takhle. Nevím. A dobře. Ty kluci máte nějakou superovou schovku. Ale nějak mě omátla, jsou tady někde na dvoře. Oni šli takhle tím směrem, si pamatuju. Vy jste ještě neviděli. Tak oni jsou tady. Podle mě jsou někde tady. Ale lidi, já se prostě nevzdám. Já prostě chci najít. A pokud jsou, počkej, tam nic není. A pokud jsou někde tady v autě, tak já nevím.
Jsou tam? Tam nic není vidět. Tam nic není vidět. No, to je jedno. Ale tam by se stejně neschovali, protože šli jenom chvilku, takže jsou někde na zahradě. Takže to, ale já mám nápad. Míč. Mi vysvětli, kde jsou. Já nevím. Já se nechci dát vzdát. Já prostě chci tohleto dotočit. O, počkej. Jsou tam nebo ne? Hej, já jsem někoho slyšel skočit. Hej kámo, jestli tam dojdou na to místo a zapíkají mě, tak já nevím. Hej, mám vás! Kámo, já je mám, ale já nevím, protože když doběhnu sem. Počkej, já zkusím tady zapíkat. 10:20, Ondra 10:20, Dominik. A když se mi 10:20 Ondra, 10:20 Dominik. Ha. Asi tebe, protože ty jsi první vyšel. Takže pikáš ty. Jo. A já... Mně se to nějak zase vyplo. Jo. Tak lidi, asi tohle videa bude konec, protože už je to moc dlouhý, jo. Tak ještě jednu schovku zahrajeme si, že jo. Tak zatím čau.